Takže dobré ráno z Lipska, já vás vítám už u třetího dílu mého putování Saskem a touhletou soupravou vyrážíme ve směru Drážďany. Na těchto soupravách mám strašně rád ty obrovský prostory pro kola. To je inspirující. Pro Německo typické. Zastavili jsme zase úplně uprostřed ničeho a není tady signál. Pokud ve vlaku chcete šetřit svoji baterku, tak si mobil dávejte do režimu letadlo nebo ho vypněte úplně a připojte se třeba na Wi-Fi, která tady může a nemusí být. Tady zrovna není, nejsou tady ani zásuvky, ale ve vlacích vám to vždycky bude strašně moc žrát baterku, když se ten mobil bude pokoušet připojit. S přestupem v Kosvigu jsme dojeli do stanice Radebeul Ost, odkud pokračujeme další parní úzkokolejkou. Ta se jmenuje Lößnitzgrundbahn a provozuje ji stejná společnost jako Fichtelbergbahn, tedy Sächsische Dampfeisenbahngesellschaft. Tady za mnou vidíte křížení tramvajové trati s touto parní úzkokolejkou. V čem to je ale ještě zajímavější, že ani jedna z těchto tratí nemá standardní rozchod. Drážďanské tramvaje totiž mají 1450 mm. Ať už Fichtelbergbahn nebo Lößnitzgrundbahn nemají zastávky na znamení, takže se dostavuje skutečně všude. Nacházíme se na nádraží v Moritzburgu. Zde mají vjezdová návěstidla, odjezdová nikoli. A když zde lokomotiva objížděla, nebo když se zde křižují vlaky, tak je potřeba nějak ovládat vyhybky. Zde nejsou samovraty, ani se ty vyhybky neovládají přímo na místě, ale zde pomocí tohoto stavědla na dálku. Zajímavé může být, že jakási základní poloha je taková, že z obou směrů na tu nejbližší kolej je volno. Takže teoreticky by se mohly jet dva vlaky proti sobě, ale teď aktuálně se tu pohybuje pouze jedna souprava. A díky tomu zde není potřeba dirigující dispečer a máme tu pouze jeden vlak na celé trati. Největším lákadlem na trase je samozřejmě zámek Moritzburg. A až sem se dá dostat i s jízdenkou Labe-Elbe Ticket. Sem jezdí i přímý autobus z Dresden-Neustadt. Velkou nevýhodou ať už zámku, nebo té dráhy, nebo i samotných Drážďan je, že je tady strašně moc Čechů. Kdo by nevěděl, zde se natáčela Popelka.
Dojeli jsme na konečnou Radeburg a co se hodí dodat, že soupravy jsou po technické stránce téměř totožné. Opět se mi líbí světle dřevěný interiér vozu, velké stolky v některých vozech a ve 2 vozech jsou i třeba takhle hrací zóny pro děti, kde je možné si zahrát Člověče nezlob se nebo jiné hry. Pendluje zde pouze jedna souprava, přičemž každý druhý spoj končí už na Moritzburgu. Páteří Drážďan a okolí je S-Bahn. Má 4 linky, kdy na 3 z nich jezdí dvoupatrové soupravy. Dalším vlakem jsme dojeli na Dresden Mitte, odkud jsme došli na hřbitov, kde se nachází hrob skladatele Karl Maria von Webera a zde leží i jeho syn Max Maria von Weber, což byl ředitel saských železnic. A podle něj se jmenují červené čepice výpravčích Webermice. Došli jsme do Zwingru, což je jedna z nejvýznamnějších památek v Drážďanech, která už se nějaký pátek rekonstruuje a já si nemůžu pomoct, takhle to vypadá prostě, jak kdyby tady druhá světová skončila včera. Náš výlet podnikáme v září, tedy v tom měsíci, kdy spadl Karolabrücke, na který se můžeme dívat, v tom měsíci, kdy jsou extrémní povodně v Česku a sousedních státech a mě fascinuje, kolik lidí, to jsou jako fakt desítky, se na to tady chodí dívat. Teorie německých předpisů. Pomocí těchto sloupků vlakvedoucí u dálkových vlaků dávají návěst odjezd a příkaz k zavření dveří. Tak opouštíme Drážďany, zašli jsme na tradiční německý pokrm a míříme ve směru Görlitz. Samozřejmě bychom to nebyli my, kdyby jsme vlakem nedojeli jenom do Bischofswerdy a z Bischofswerdy musíme pokračovat do Budyšína náhradní autobusovou dopravou kvůli nějaký výluce. Samozřejmě ten vlak nemohli poslat přímo k budově, samozřejmě jsme museli po provizorní lávce, samozřejmě se v buse nesvítí. Přijíždíme do Görlitz, kde vystupujeme, kde je konečná, ale musíme se dostat na naše ubytování, které se nachází v Polsku.
můžeme jet teď vlakem a spekulovali jsme, jako jestli jet tím vlakem na černo, protože v něm konkrétně to už je společnosti koleje Dolnošlandské, Deutschlandticket neplatí, ale navštívil jsem jejich e-shop. Nějakým záhadným WTF způsobem jsme si vyzvedli jízdenky zdarma. Tak to teď jdeme zkusit a uvidíme. Já chci jít na černo. Jak to, že není možné jít na černo? Není to fér. Tak tohle se mi hodně líbí. Tímhletím vlakem jsme dojeli a skutečně na té jízdence bylo napsaný, že přes hranici to je zdarma. Normálně malý pohraniční styk bývá dražší jak běžný tarif. Někde to ani není a člověk si musí kupovat fakt jako strašně předraženou mezinárodku, třeba z Chalupek do Bohumína. A tady se jede zdarma. Prostě udělejme to jednoduše, že jo? Já bych to ještě jedno, když to je zdarma. Přijeli jsme do našeho budget apartments. Máme už klíč, samozřejmě ze zámku. A líbí se mi, jak vždycky mají tady v hotelech a podobně ty hodiny, co ukazují různý čas ve světě. Je tady Zhořelec a jedna britská vesnice a nějaký úč. Žádný New York, žádný Tokio. Mám takový divný pocit, že jsme 3, ale vidím jen 2 ručníky. Tak tady utěrka, No tak to asi by šlo, no. Tak dobrý ručník mají tady schovaný v tom gauči. Je pro mě Zolianka, což je polivka, dělá hranici mezi nejprv Českem a pak Polskem, která je konečnou. Do Curychu, nebo kam to třeba jezdí?